Možná hledám právě tebe. Do svého týmu hledám novou osobní asistentku. Měla bys být komunikativní, pečlivá, umět zvládat více věcí najednou a nebát se jízdat. Naši klienti jsou z více odvětví, takže je třeba chtít se učit nové věci. Teď se nyní se mnou podívat, jak to u nás vypadá a jak moje děvčata plně pracují. Asi pauza nebo co? Samozřejmě toto se u nás vůbec neděje. Naším motem je už nejste na biznis sami a tím se také řídíme. Vyřizujeme přesměrované hovory, odbavujeme zákaznickou linku na telefonu a e-mailu, delegujeme informace, tvoříme tabulky a vše další, co je možné si představit pod pojmem virtuální asistentka. Tak, teď máš aspoň novou představu, jak to u nás vypadá. Rozhodně se nejedná o stereotypní práci, protože každou chvíli se můžeš virtuálně ocitnout na jiném místě. Neboj, nebudeš u nás jenom pracovat. Čeká tě spousta zábavy na našich firemních akcích se skvělým týmem. A můj tým děvčat je hvězdný, takže přijdej se k nám. Možná hledám právě tebe.